lidi, já vás vítám u mého dalšího videa. Dneska bude to Bottle Flip Challenge a doufám, že se vám to bude líbit teda. Okay, a jdeme na to teda. Nevím, jak bych to jinak řekl, a jdeme na to. Dobře, takže jako první bych dal někam semkej prostě na rovinku. OK. Jinak se to postavit teda nemohl. A jdeme na to. Vidíte, tady jezdí auta. Motorky. Skoro. Ještě trochu to chtělo přetočit. Tak jde. Ne. Jdeme. Ne. Sakra. To nebude tak snadný jenom. Ne, to už stálo. To už stálo. To bylo málo. Zase auta. Hruze ty auta. Fak. Ne. To si děláš srandu. Teďka si jela úplně dolů ze schodu. Ne. To už stálo. To si děláš prdel. Ne. Fajn. Tohle nebude tak jednoduché. Fuck that. Ne. To stojí. Vždycky. No to ale to už si vážně nedělám prdel. Ne. To vždycky stojí. Já nechápu, proč se to vždycky musí převrátit. To stojí už. Hej, co to je? To tady budu jako dělat 2 hodiny. Ne. To nemyslí vážně už toto. Se auto. Cože? Toto už nemyslí vážně. Já si nedělám srandu. Co to je? Vždyť to stojí. Co to je? No tak. What the fuck? To vždycky stojí, jenom že to spadne. A já nechápu, proč. Zkusíme to z menší výšky. Já vážně nechápu, proč to vždycky padá. Jo! Jo! Konečně! Lidi, konečně se mi to povedlo. Jo! Yes! Jdeme na další. Ty vogo, já vůbec nečekal, že se mi to povede. Vůbec jsem to nečekal. Čekal, že to bude padat pořád, jak jsem viděl, že se to tam prostě neudrží. No, každopádně jdeme dál. Takže lidi, jsem na dalším. Tentokrát to budu muset trefit semkaj. Sem prostě, třeba sem nebo sem, to je jedno úplně, ale jdeme na to. Fuck it. Ne. No to bylo bezvadně, to bylo málo. Co to je? Já to dělám hrozně málo. No to si já srandu. Takové štěstí, že to je tak velké. Jinak bych to nedával vůbec. Fuck!
Toto bude na dlouho. To je bezvadné, flaška se mi rozbíjí. Za chvilku se mi asi rozbije hlava. To si děláš ze mě srandu. Toto. Už nemyslíte vážně. Co to je? Ne! Proč se to tam vždycky tak hrozně blbě zasekne? Řekněte mi to, proč? To si já, že mě srandu. Ne! Došáhnu, super. Ne! Takový kousek, kdyby to chtěla dělat trochu dopředu, kdyby to tam mohlo být. Tak. To si dělají, že mě... To stálo málem na vršku. To si nedělal srandu, to tam málem stálo. Fakt, to stálo na vršku, ale ono to spadlo. To si dělal ze mě srandu. Moment. Hej! Skvělý, fakt skvělý. Já to nechápu. To tam mohlo stát. Fakt, že... Ne, to si dělali ze mě srandu. Fuck off. To si ze mě dělá srandu už. To jak mám dát? Co to je? To není možný toto. Já to fakt nechám. No, bezva. To to hodila až semka dolů. To tam vždycky, to tam. To není možný toto. Proč? Já to vždycky buď hodím málo, anebo moc. Jo, to přetočím tak, že to prostě nejde. Fajn. Proč mi to nejde? Super. Jenom jsem to zkoušel starýka. What the fuck? To stálo! To už tam normálně stálo lidí. No to si ze mě děláš srandu už. Nevím, jak už to mám udělat. To tam stálo! To tam vždycky stojí, jenomže ono, jak jsou tam ty blbé kameny, tak ono to spadne vždycky. Sakra. Já končím, jdu na další. OK lidi. Já to nechápu. Celou dobu, co točím, tak to nemůžu dát. A když přestanu natáčet, z ničeho nic se stane toto. Vidíte to? Ono to tam prostě stojí celou dobu.
nechápu, co jsem to tu házel, tak to nechtělo prostě stát. Já to nechápu. Doufám, že se vám to video líbilo. Dejte odběr a like. Já prostě končím, já to nechápu prostě. Ale nezapomeňte dát ten like a odběr a všechno možný tam, a co tam je, a komentáře a taky to různé věci a uvidíme se u dalšího videa. Čus, čus!